Vítám vás na naší českotelevizní megaradě. Blíží se rok 2024, tak budeme potřebovat nějaký pěkný, milý dokument. Má někdo nějaký nápad? Dobrá, Betty třeba. Takže Justin Bieber oslaví 30. narozeniny. Ne. Jo. Yuri Gagarin by oslavil z té narozeniny. Mohla bych natočit dokument z vesmíru. Ne. Jo. Barbora Markéta Eliášová oslaví 150. narozeniny. Kdo to je? První československá cestovatelka za 17 let pětkrát objela svět. Přežila zemětřesení v Japonsku. Viděla lidojedy v Austrálii. Přivezla sakury do Čech. Je to vaše? Můj první celovečerní dokument. Máte na to rok. Cože? To je hrozně málo, to nikdy nemůžu stihnout.